Ahoj, tady je Tomáš. Zdravím všechny diváky na kanálu Úžasný svět záhad a doufám, že máte krásný den. Dnešní díl se jmenuje Top 3 největší ruské záhady. Patomský kráter. Je to vysoká geologická formace, která nebyla nikdy důkladně prozkoumána. Nalézá se na severu Irkutské oblasti, asi 210 km severně od města Bodajbo. Ponurá temná hora se tyčí nad jasně zelenou krajinou husté ruské tajgy. Vypadá jako obrovský reproduktor, 40 metrů vysoký a 100 metrů široký, s obrovskou koulí zasazenou uprostřed, což je velmi neobvyklý tvar. Do roku 1949 o tomto útvaru vědělo jen několik místních obyvatel. Říkají mu hnízdo ohnivého orla podle jeho tvaru a považují jej za místo starodávného zla, které je prokleté a tvrdí, že kdokoliv tam vstoupí, tak onemocní, zmizí beze stopy nebo zemře po návratu. Lidé v okolí se proto tomuto místu zdaleka vyhýbají a ani v okolí nežije divoká zvěř. Jaké tajemství skrývá tento kráter a existuje racionální vysvětlení těchto záhadných událostí? V roce 1949 jsem jako první přišel provést výzkum geolog Vladimír Kolpakov. Myslel jsem, že jsem blázen, vzpomínal. Z dálky mi to připomínalo obří důl, pak mě také napadlo, že by to mohla být prastará stavba. Ale místní lidé Evanku a Jakutů nejsou jako staří Egypťané nebo Římané. Ti nikdy nestavěli skalní pyramidy ani velké domy. Bližší zkoumání ukázalo, že kráter byl velký val z rozbitých vápencových bloků o průměru asi 160 metrů s odhadovanou hmotností asi 1 milion tun. Kráter byl pojmenován Patom podle názvu nedaleké řeky. Uvnitř tohoto kráteru je něco jako symetrická koule. Její odkrytá část má výšku 12 metrů. Taková věc se nenachází v žádné sopce nikde na světě. Zvláštní také je, že stromy nerostou jak na kráteru, tak v jeho blízkém okolí. Byla zde také naměřena vyšší radiace. Záhada hnízda ohnivého orla podnikala různé teorie od přistání mimozemské lodi až po podzemní jadernou reakci. Někteří, včetně samotného Kolpakova, podporovali myšlenku, že kráter byl vytvořen meteoritem. Lidé si mysleli, že by to mohl být fragment tunguského meteoritu, který dopadl v sibirské tajze v roce 1908. Avšak tento kráter je mnohem starší. Jiní navrhli, že kráter je vulkanická struktura, která se vytvořila v důsledku trysek plynné páry ze značné hloubky. První vědecká expedice, která oblast navštívila v roce 2005, nezjistila žádné odpovědi, avšak nalezli zde podivné magnetické anomálie. Vedoucí expedice avšak náhle zemřel na infarkt, což někteří považovali za špatné znamení. Následující 3 expedice do roku 2010 odhadli, že kráter vznikl přibližně před 300 lety. Tento údaj totiž spojují s letokruhy ve stromech a dodávají, že v té době vegetace rostla výrazně rychleji než v jiných letech. Tito vědci, kteří byli vysláni státem, předem zavrhují jiné vysvětlení, než jaké se od tzv. Seriózních vědců očekává, a nakonec dospěli k závěru, že kráter Patom byl vytvořen sopečným výbuchem, způsobený rychlou expanzí horké páry. Navzdory tomu někteří odvážnější vědci upřednostňují vysvětlení, že malý fragment neutronové hvězdy dopadl na Zem takovou silou, že vytvořil kráter Patom. Avšak ani jedna z těchto teorií se nedá spojit s tím, proč je v okolí kráteru magnetická anomálie, proč je zde radioaktivita, nerostou zde stromy a nechodí sem zvířata. I když neexistují žádné potvrzené důkazy o tom, že by pod kráterem bylo pohřbeno něco velkého, neexistuje ani důkaz, že to tak není, protože nebyl proveden žádný hloubkový průzkum. Bez ohledu na to,
které teorii se člověk rozhodne uvěřit, kráter pravděpodobně zůstane jedním z nejzáhadnějších míst na světě. Vetřelec od jaderné elektrárny. V Rusku, poblíž jaderné elektrárny Leningrad, byly nalezeny pozůstatky mrtvé bytosti, nápadně podobné mimozemšťanovi. Vědci jsou zmateni nálezem malého tvora s tajemnou lebkou, bez krku a křídel. Se svou divnou lebkou, protáhlým tělem a nohami s drápy to vypadá jako tvor přímo ze sci-fi filmu Vetřelec od Ridleyho Scotta. Místní média tvrdí, že byla nalezena 2 obyvateli u řeky Kovašky v ruském městě Sosnový Bor. Zpočátku si mysleli, že by to mohlo být zmutované kuřecí embryo, ale zdá se, že vědci tuto teorii zavrhli. Ohlášené objevení tohoto malého mimozemského těla v Rusku docela překvapilo zkušené vědce, kteří se snaží zjistit, co to je. Jeden z vědců, provádějící výzkum ostatků, prohlásil: zdá se, že toto tělo není ani ryba, ani zmutovaná drůbež. Toto stvoření má tajemnou lebku, žádný krk a křídla. Pouze jednu nohu nebo ruku s drápy. Biolog Jegorov Zaderev z Ústavu biofyziky v Krasnojarsku sdělil: nejsem schopen říct, co to je. Je zapotřebí rozsáhlých studií, abychom zjistili, o jaký druh tvora nebo organismu se jedná. Nicméně lovci mimozemšťanů již tvrdí, že má mimozemský původ. Scott Waring, redaktor UFO Sighting Daily, řekl: toto malé mimozemské tělo bylo nalezeno poblíž řeky v Rusku a vůbec se nepodobá žádnému známému zvířeti. Ruští vědci jsou stále zmatení tím, co by to mohlo být, a řekli, že musí počkat na výsledky testů DNA. Největší megality světa nalezeny v Rusku. Neuvěřitelný objev učiněný v Rusku hrozí, že otřese zavedenými teoriemi o historii naší planety. Byly nalezeny obří kamenné zdi na hoře Šoria v jižní Sibiři, ležící na východ od pohoří Altaj. Uvádí se, že největší bloky z žuly váží 3 až 4 tisíce tun, tedy 2x až 3x více než dosud největší opracovaný kámen v libanonském Baalbeku, který váží 1650 tun. Vědci ani v Baalbeku nedokázali vysvětlit, jak v prastarých dobách mohl někdo s extrémní přesností rozřezat žulové kameny, dopravit je na úbočí kopce a složit do výšky 3 metrů, přičemž mezi kameny nezasunete ani kousek papíru. Podle obecně přijímané verze historie by bylo nemožné dosažení takové dovednosti pro starověké lidi s velmi omezenou technologií. Je však možné, že v historii naší planety je toho mnohem víc, než jsme se doposud dozvěděli ve škole nebo v televizi. Na hoře Šoria je mnoho z bloků rozřezáno s plochými povrchy s pravými úhly a ostrými rohy. Sem někdo vysoko do hor musel tyto kvádry dopravit a položit je na sebe do výšky 40 metrů. Ruské populární články uvádějí, že oficiální konzervativní vědci navrhli, že skalní útvar je výsledkem geologických procesů spojených s intenzivním zvětráváním hornin, které tvoří horu Šoria. S tímto tvrzením nesouhlasí mnoho lidí, kteří oblast navštívili a jsou mezi nimi i zkušení archeologové. Navíc v Rusku nejsou velké starobylé megalitické budovy nic cizího. Je zde třeba Arkaim, o kterém jsem natočil video již dříve, nebo také kamenná formace Manpupuner. A takových je v Rusku mnohem víc. Ale stavba v Šorii je jedinečná. Pokud je vyrobena lidmi, pak jsou tyto megalitické ruiny známkou toho, že na Zemi žily mnohem pokročilejší civilizace, než si zatím dokážeme představit. Odkud se tito záhadní stavitelé vzali, kam a proč zmizeli? Zničila je snad obrovská globální katastrofa, jako třeba potopa světa, o níž vypráví Bible, a starodávné mýty? Známky této katastrofy jsou nakonec patrné po celé Zemi v určité hloubce, kde je tmavý nános v jedné vrstvě. Důkazy o stavbách ve starověkém světě se stále hromadí a je jasné, že neznámé civilizace musely při budování používat nesmírně pokročilou technologii. Během podzimní expedice se kompasy ruských geologů chovaly velmi podivně.
Z nějakého neznámého důvodu se jejich šipky odchylovaly od těchto megalitů a lítaly jako splašené. Co to může znamenat? Bylo jasné jen to, že narazili na nevysvětlitelný jev negativního geomagnetického pole. Může to být pozůstatek nasazení starověké antigravitační technologie? Nikdo neví, kdo tyto kameny rozřezal, nebo kolik jim je let. V tomto okamžiku je samozřejmě zapotřebí mnohem více výzkumu. Napište mi, co si o těchto záhadách myslíte dolů do komentáře. Budu za to velmi rád. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak ho sdílíte se svými přáteli. Chtěl bych strašně moc poděkovat všem těm, kteří mě takto podporujete, jak finančně, tak třeba tímto způsobem. Mějte se zatím krásně a já se budu těšit, že se spolu uvidíme u dalšího dílu. Pokud se vám tento kanál líbí a chtěli byste podpořit mou tvorbu, tak naleznete pod videem odkazy na různé způsoby, jak to můžete udělat. Nejlepší je stát se členem tohoto kanálu, což vám přináší i řadu výhod, včetně videí navíc pouze pro členy. A nezapomeňte také navštívit e-shop s merchem. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Přihlaste se k odběru kanálu a zapněte zvoneček, abyste dostávali oznámení, když vyjde nové video.